Jahody na pasece u Pařezový chaloupky se chystaly rozkvést a byly to letos pořádný jahody. Křemílek, co šel zbíjet za chaloupku žebřík, se pod ně mohl schovat jako pod stromy. Bohomůrka se na to řemeslo díval z okna a povídá: Pán Bůh potěš každýho, kdo na ten žebřík vyleze. Chvíli se to v jahodení zašelestilo a hele, kráčí odtamtuť fešácká housenka. Došla ke Křemílkovi a povídá: Já jsem housenka Františka a jdu se na něco zeptat. Naštěstí vykouk z Pařezový chaloupky Bohomůrka a povídá: A je, Františka, co pak nám neseš? Ale přišla jsem se zeptat, jestli tu máte nějaký zbytečný lupeny. Až se předělám na motýla, já bych vám za to napudrovala tuhle ty jahody. Bohomůrka hned začal Františce ukazovat, že kolem dokola rostou naprosto a úplně zbytečný lupeny. Koukej, ať zmizíš. Vždyť mi to Bohomůrka dovolil. Já nic neslyšel. Tak dobrá, já jdu. Ale jsem moc zvědavá, kdo vám napudruje jahodový květy, aby z toho vyrostlo něco pořádného. Křemílek s Bohomůrkou se dívali na ten zázrak. Bohomůrka se hned staral. Ano, už je nejvyšší čas, aby přiletěl motýl František. A pořádně to napudroval, jinak budeme letos bez jahod. Jo, to je těžký předělat se z Františky na Františka. Co pak tahle trocha předení stačí na košilku, ve které bych se mohla přeměnit? Za všechno může Křemílek, protože mě nenechal najíst lupeň. Ale pro dobrou vůli začala Františka tu košilku přece jenom příst a tkát. Povídá Františka. Tedy letos ze mě motýl František určitě nebude. Chudáci jahody, naříká Bohomůrka a dívá se, jak zvadá květ po květu. Jaký pak chudáci? Vyjel si Křemílek. Ono to půjde bez motýla taky. Křemílku. Ale na druhé straně jsem moc smutná pro jahody, co tak z Bůh darma vykvetly. Jenže když bylo nejhůř, najednou se rozáří Bohomůrka. Tuhle, Františko,
Stůle, chyť za ten koneček a přeď. V hotové košilce se Františka hned dala do druhé práce. Začala se předělávat na motýla. No krása a nádhera. A tak zas všechno bylo, jak má být. Motýl František pudroval zlatou pudřenkou, aby se jahody urodily, a u Pařezové chaloupky bylo náramně krásně.